Největší československá hiphopová soutěž ti právě přináší možnost se představit. Jak? To je jen na tobě. Tic-tac hip-hop talents. To dáš. United Vision je společný projekt dvou rapperů, Redvana a AJ. Jejich tvorba je velmi pestrá, nejen střídáním jazyků, ale také instrumentální vyspělostí. Tahle crew má v sobě neuvěřitelnou šťávu a velmi slušný potenciál rozhýbat stojaté vody českého hiphopu. Takže já jsem AJ, Red One, říkáme si United Vision a v současné době dokončujeme nový CDčko. Radvane, jaký je tvůj hudební názor? Takže v muzice já neškatulkuju věci, prostě asi poslechnu cokoliv, jestli to prostě dobrý, tak budu to poslouchat. A co se týče prostě konkrétně jenom hiphopu, tak to jasně, že jsem vyrůstával na Wu-Tang, Wu-Fam, Wu-Syndicate, Kill Army, Sons of Man, prostě celá taková ta rodina. A to je strašně velký vliv pro mě. A třeba taky Snoop Dogg, G-Funk era, takový G-Funk style. A tohle je fakt to, co mě dalo, aby prostě poslouchal ten hip-hop. No. A co ty, AJ? Takže co se týče mě a názoru na muziku, snažíme se s Radvanem, jak říkal už, mít co nejširší spektrum. Vyrůstal jsem na Cypress Hill, hip-hop, rap, je to jasný. Zase na druhou stranu poslouchá muziku, která s rapem nemá nic společného. Dokonce mě baví i klasiky jako Ray Charles, vynikající talentovaný člověk, který mi dává obrovskou inspiraci. A snažím se to skloubit i do našich projektů a udělat z toho něco zajímavého a nového. Společně s Radvanem takhle vlastně se snažíme tvořit. Kdo z vás dvou se stará o produkci a kdo o liriku? Instrumentálky dělá tady AJ, nějaký input tam taky dávám, takže to děláme kolektivně dohromady. Texty si píšeme sami, to jasný. A pořád si dáme nějaký meeting, aby jsme věděli, o čem ten celý song bude, aby se to prostě ladilo. Jasný, no. Co se týče těch textů, tak se snažíme kombinovat v první řadě češtinu, angličtinu a vyskytuje se tam i francouzština. Takže se snažíme vytvořit takovej hodně pestrý projekt. Co se týče významu textů, tak se snažíme držet se tématu jak v češtině, tak i v angličtině i ve francouzštině, aby jsme prostě mluvili vždycky o tom samém. Snažíme se tomu dát nějakou logiku, aby prostě to téma o ničem bylo. Spíš zvednout atmosféru, než ji snižovat, dát lidem víc, aby se pobavili, jo, než prostě něco negativního. Radvane, ty nejseš typický Čech, co? Takže jsem se narodil v Ženevě, mluvím francouzsky, takže ovládám francouzštinu, angličtinu, snažím se taky česky, no. Moje matka pochází ze Slovenska, ona emigrovala do Švýcarska. Můj otec je z Alžírska, emigroval taky do Švýcarska. Tam se potkali, jsem se tam narodil a potom matka potkala nevlastního otce, který je ze Skotska. Jsme se přestěhovali sem do Prahy a v Praze už žiju 16 let. A kde má svoje kořeny AJ? Já jsem z Prahy, tady jsem se narodil, žiju tady doteď. Muzikou jsem se začal zabývat v nějakých 9 let. V 15 letech jsem začal vytvářet vlastní instrumentály. V 17 jsem začal dělat rap a dělám to taky doteď. V Tic-Tac Hip-Hop Talents máte několik ochutnávek z připravovaného alba. Co na něm posluchači najdou? Na albu, který připravujeme, máme spoustu zajímavých featuringů. Máme tam kamaráda z Afriky, Samzy, talentovanýho zpěváka, charismatickou zpěvačku. Máme tam dětský sbor, bude tam i gospel. Takže myslím, že to bude hodně pestrý, zajímavý a bude se na co těšit. Určitě. Dejte něco živě. Hey, yo, check it. Guess who's back, I'm flash dans le game. It's been a long time, but still I came. Grand salut as I break through. Murder in Malibu avec un peu de voodoo. Ça résonne dans ton quartier. Double trouble, blocks like hell yeah. Get what I said, got what I say. R.A.D. on me dit sensei. Mission conquête totale. Pour tous mes potes, tu kiffes, man. L'ombre du minuit, that's how I do it, pal. Nastupujem s novým skillem, jdeme rovnou k věci. Teď se stupujem na zem, rozjet tuhle akci. Výjimečný spojení je pevný jak ocel. Globální smotání všech možných kouzel. Chápeš, kámo, posílám ti čeka. Pro všechny fela zdravím, Kalimera. Evropský hit a bedny u tebe doma. Tohle neznámý balení je časovaná bomba. Co vás přivedlo k Tic-Tac Hip-Hop Talents? Do soutěže jsme se přihlásili, protože nás zaujala. Přišla nám hodně zajímavá a chtěli jsme se jí zúčastnit, ukázat lidem, co děláme, aby o nás taky věděli. United Vision, bang your head, ride and roll, Monster Jam. AJ, Red One, yo, check it out. Yeah. It's from the Czech Republic, and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. Yeah. It's from the Czech Republic, and this is how we do it.
over here in the Czech Republic. Better check out this Czech music. Rozehraný pole, teď je tady moje role. Kamera střih neustále v jednom kole. Jedem nekonečný závod čilou rozjetýho vlaku. Nemůžem se zastavit pro vyrazenou trasu. Nejsou problémy zařadit se do scény. Máme kolem sebe prostor pro extrémy. Jsme jako lavina, kolem nás je panika. Místo katastrofy Česká republika. Zažil jsem praxi svý slova tam z kapsy. Je to rytmus beatu, co mi dává inspiraci. Navigace mýho týmu, co mi ukazuje cíl. Čistím, napijím, posílám ti novej styl. Nechci být spasitel, jinej styl ukazatel. Mám svoje vlastní geny, který jsem nositel. Posílám meny, co je pálivý jak plameny. Dostanu tě do kosle ve středu arény. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. Pokračuje náš set přímou čarou v tobě. Zatopeno pod kotlem vystupujem v sohně. It's about time for us to bust, showing y'all what we're made of. Bitevní plán je nazbírat informace, dešifrovat kódy, hledat pozice. Check us out on the map, making noise just like that. Jdem zasáhnout cíl na poprvý jednou ranou. Nemůžem se vrátit, už není na vybranou. I got your back and you got mine. Now's the perfect time to attack. Muzika X-Report, částečně rap sport. Běhu na dlouhou trať, máme novej rekord. Check rap rap, check it out, making noise just like that. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. Hey yo, check. When I was trapped in my chamber of thorns, it came for me, but I broke its horns. Forever yours, no remorse, but I don't trust the mist no more. Nobody said it would be easy, especially when you didn't believe in me. Honestly speaking, let it be, I don't need to be your fantasy. Step one, gonna face my nightmares, but I guess I was already there. Freeze memories, pain and the hate, gotta thrive to rise and escalate. Up and away from page to page, I'm amazed, I'm out of the maze. Destiny made me change my ways. I'm gonna grab and seize the day. Nastupujem svým tempem, náš fenomén kombinovat slovem. Check rap, teď jdem do terénu. Připravený vytasit trumfy na scénu. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. It's from the Czech Republic and this is how we do it. Over here in the Czech Republic, better check out this Czech music. Unsere Männer weg am Stil mondial. Equipe redoutable, kolossal, worldwide. Am Stil local, projet phénoménal. Vision globale, mouvement international. Unsere Männer weg am Stil mondial. Equipe redoutable, kolossal, lyrical. Am Stil local, projet phénoménal. Vision globale, mouvement international. Pošli svoje díla na www.tiktak.cz a svůj prostor před očima diváků můžeš mít třeba zrovna ty. TikTok Hip Hop Talents.